Tento film byl natočen podle skutečné události. Velké díky všem tvůrcům filmu. Zpět, ustupte. Pane Unterguggenbergere, zpět, ustupte. Vídeň 1933. Bývalému strojvedoucímu a současnému starostovi obce Wergl v Tyrolsku, panu Michaeli Unterguggenbergerovi, se dle obžaloby klade za vinu následující: ohrožení veřejné bezpečnosti, podrývání státní autority, vyprovokování ke kolektivní neposlušnosti a provinění proti monopolu centrální banky, stejně jako tisk a rozšiřování nelegálních platebních prostředků. Vážený soude, chci jen krátce vysvětlit, co se u nás ve Werglu ve skutečnosti stalo. Měli jsme nezaměstnané tak moc, jako ještě nikdy v našich dějinách. Nedostatek jídla a o děti nebylo postaráno. Už jsem se na to nemohl dívat. Námitka: není věci správního soudu posuzovat zaopatření obyvatel a jejich potřeby. Tady jde o historický proces. Tady nejde přece jen o Wergl, ale o globální krizi, o východiska a řešení. Co pak se to nedá k sakru pochopit? Námitce vyhověno. Žádný div, že jsi na tom takto. Vegetarián, co takzvaně jí maso. Víš, co říkají indiáni o vegetariánech? Ha? Oni říkají, ten, který nic neulovil. Co se děje? Tvůj humor dnes zmeškal vlak, nebo co? Už delší dobu nemám důvod ke smíchu, Ernste. Tebe měli pokřtít takovým vážným jménem. Mě neměli vůbec nechat pokřtít. Jen se mě nikdo neptal. Díky bohu, taky žádný ateista, Podržíš to? Jo, slyšel jsi o té krádeži? V Innsbrucku vykradli banku. Hej, rozumíš? Banku. Tady máš. Banka, vykradli, nerozumíš? Jo tak, aha. Zázrak z Werglu. Tak ukaž, co to je. To je odpověď na krizi? Tak tohle rozdáváš? Zbláznil ses, nebo co? Unterguggenbergere, nechcete nám pomoct s rozdáváním? Jsem jen rád, že to tvá matka nemusí vidět. Matka by mě podpořila. Ne jako ty. Tak, to je ono. Jak může být ten Michi takový zatvrzelý? Co pak udělal? Rozdává nacistické letáky. I Tony a celá ta jejich pakáž. Do svých bod musí každý postupně dorůst. Co fakt ty tu děláš? Proč nejsi ve škole? Učitelé nás poslali domů. Minulou noc napršelo do školy. Mám si s Michym promluvit? Co? Zapomeň na to. Pozor, abys ty na něco nezapomněl. Ježiši, za minutu mi začíná obecní rada. Ach tak.
Promiň. Ahoj. Ahoj. To jsou naše potřeby. Ale takové bláboli. Krucinál. Prodej je jediná možnost. Stroje zůstanou tady. Fabrika je dávno tam. A upřímně, vaše směšné protesty nejsou k ničemu. Směšné? My demonstrujeme. Vy tu jen při trouble sedíte. No budiš. Kdyby se rozdávali peníze za hádky, byl byste bohatý muž, Lenku. A pokud vy nepřestanete, Stavo, s tím nesmyslem, pak co? To není pravda, můj bože. Tak dost, pojďme konečně k věci. Máme tu druhou věc. To nikoho nezajímá, nějaké volby. Takže obec potřebuje peníze, tečka. Jak víte, byl jsem léta činný na finanční prokuratuře ve Vídni, takže se vyznám. Musíme prodávat, co jde, a rozproudit daně. Sami k tomu musíme přispět. Přispět? Vy Vídeňáci víte všechno nejlíp. Jde vám teď snad o občanskou válku, pane Stavo? O to se teď už postarají socialisté. Je to tak, že už není co rozdělovat. Vidím to tak, že když už není co vzít, tak jak se nám může dařit lépe? Ha? Bože můj, tak prosím, navrhuješ něco lepšího? Ano. Když popřemýšlíme a nebudeme jeden na druhého útočit. Což není tak snadné. Bankrot je bankrot, pane Unterguggenbergere. Wergl může vyhlásit bankrot, stejně jako Kirbichl, Hering a ostatní schůdlé obce kolem. Wergl finančně nahlíženo nic nemá. Vůbec nic? Obec má přece lidi všude kolem. Jsou tu naši sousedé a naše svoboda. Nemůžeme je nechat ve štychu. Zcela správně, Michali. Co je s tebou, Michali? Co by se mnou mělo být? No tak dělej starostu ty. Sedíš tu dlouho v obecní radě a jako strojvedoucí víš, co je zodpovědnost. Ale to je přece něco jiného. Jak to? Příště tam budeš nocovat, hm? Něco špatného? No jo, ale z toho si nemusíš nic dělat. Prostě už tam nepůjdeš. To ale budu muset. Kdo tě může donutit? Řekneš mi, co se děje? Ale nic. Provokují mě k něčemu. K čemu? Ne. Někdo to musí dělat. Proč zrovna ty? Ostatní to tak chtějí. To je pořád něco. Stava si to myslí. Nemůžeš ale přece jen tak jít a stát se starostou. Zrovna teď, když vězíme až po krk v takovém průšvihu. Co teď mám jenom dělat? Tohle starostování. To je nesmysl. Celá Evropa v občanské válce. Berlín. Dramatická čísla hovoří o 6 milionů. Vídeň. Vláda rozhodla o záchranném balíčku pro insolventní banky. 779 milionů šilinků bude rozděleno ve veřejných prostředcích. Záchranné balíčky mají pomoc z nouze. Víš, co je nového? Už jsem slyšel. Gratuluji. Ale se mnou to nijak nesouvisí. Myslíš si, že zachráníš svět? Neřeš to.
Možná, že po tobě celá ta nacistická pakáž požaduje něco jiného. Velká slova a žádné činy. Pan Hitler dělá aspoň něco. Ano? Dělá něco? Pan Hitler? Však se uvidí, co dokáže. Podívej. Tady to je. V ní stojí všechno. Na hajzlíku číst přece umíš, ne? Jdu, dej mi pokoj. Proč si to nepřečteš? Teď od toho utíkáš, srabe. Zdravím, pane starosto. Daří se? Dobrý den, Susan. Dobrý den, Dobrý den, pane starosto. Prosím, vaše kancelář. Funguje tam ten aparát? Ano? Dobře. Ano, ale bez toho úvěru to nepůjde. To teď máme jít kopat zlato, nebo vrtat ropu, nebo co? Halo? Halo? Pak s tím jděte všichni k čertu. Věříš v ďábla, nebo i v Boha? Dobrý den, pane faráři. Prosím. Posaďte se. Krize se prohlubuje. Děti hladoví. Musíme je poslat pryč. CDU neví, co dělat. Kdo tohle všechno způsobil? A co dělá obecní rada a starosta? Jen se užíráte. Ale když nemá starosta víru, pak je situace bezvýchodná. Pane faráři, prosím, ponechejte církev v obci. Právě jsem nastoupil do úřadu. Jen ten, kdo věří v Boha, může utěšovat. Bez víry tu nouzi nezažehnáme. I když to pro vás nic neznamená, ale já se modlím za naši obec. A mezi námi také za vás. Raději za zázrak, pane faráři. Unterguggenbergere, mám tu čest? Prorok přišel k hoře, co? Gratuluji. Něco od tebe potřebuji. Slibovali jste zřídit hřiště. Tony, prosím, podívej se kolem sebe, máme opravdu jiné starosti. Chlapeček zpívá. Důležité je, že chlapci mají práci. Ostatní se vyřeší samo. Přesně o to jde v našem hnutí. Máme excelentního mluvčího z Německa. Ne, díky. Proč se aspoň nepodíváš? Tony, věř mi, vím, co tam je. Mohou nám zařídit práci. Přesně to, co potřebujeme. Jednomu vzít a druhému dát? To je váš plán? Židé to dělají zrovna tak. Nemám už dál chuť s tebou mluvit. Hotovo. Všichni levicoví to berou tak kategoricky. Nejsem levicový. Ty jsi pravicový? Existuje něco mezi tím. Já? Tak to jsem napjatý. Ještě něco mám. Omluvíš mě, laskavě? My dva nejsme tak rozdílní, Unterguggenbergere. Jako den a noc. Vyřiď, chlapci, pozdravy. Co? Ředitelka školy, kapelník nebo ten pán od hasičů s vámi chtějí mluvit. Musím si něco promyslet. On je teď... On musí přemýšlet. Pan Stava byl na finanční prokuratuře. Napadá ho něco? Co jsi říkala o těch botách?
do kterých je třeba teprve dorůst? Obávám se, že ty jsou mi ještě víc než o pár čísel větší. Víš, co říkali lidé, když jsme se poznali? To nebude dobré, říkali. V tomto stavu ne, v tomto věku ne, Bůh ví kvůli čemu ne. A měli pravdu? Ne. Někdy si člověk musí prostě věřit. Děkuji. Za to dostaneš 2. Tady. Michaeli? Michaeli, pane bože, zastav to konečně. Co je? Přejel si nádraží. To by mohlo fungovat. Co? To by opravdu mohlo fungovat. Podívej se. Silvio Gesell. Vizionář. On přesně pochopil, co je problémem celého peněžního systému. A odkud to máš? To už mám dlouho. Proč jsi mi to neukázal dřív? Nechtěl jsem tě tím obtěžovat. Je to z války. Prostě jsem na to zapomněl. A o co tady jde? O něco velkého. Ty poznámky jsou všechny od tebe? A to funguje? Nevím. Někdy se prostě musí zariskovat a jednoduše to vyzkoušet. Ku příkladu něco hezkého. Tohle někdy funguje. Ty jsi ale těžká. Ty jsi ale... A blázen. Ale já mám blázny ráda. Představte si následující. Všichni jsou zadluženi. To si nemusíme představovat. Přesně tak. Dávejte teď pozor. Do naší obce přijede host. Jde k Zenzerovi a chce pokoj. Pokoj. Položí 100 na stůl a dostane klíč. Zenzer vezme 100 a jde s ní k Lechnerovi a zaplatí tím své dluhy. Lechner jde s tou 100 do hospody a vyrovná tím svůj dluh. Děkuji. Hospodská jde k Tonymu a zaplatí tím za salámy a maso. Díky. Gerty. Tony jde s tou 100 ke Gerty a dává jí vlastně výplatu. A Gerty jde k Zenzerovi, položí 100 na stůl a zaplatí tím za pokoj, který si u něj pronajímají. Ten pokoj se mi nelíbí. Nakonec přichází dolů host a říká, ten pokoj se mi nelíbí. Vezme 100, která tam leží, a jde. Takže co jsou peníze? Směnitelný prostředek. A co je to směnitelný prostředek? Dohoda. Na tom se shodneme, že pevný papír, který má hodnotu. Michaeli, o čem to tu prosím tě mluvíš? Peníze sami o sobě nemají hodnotu.
Jde jen o víru v peníze. Co to k čertu blábolíš? Vyrobíme si vlastní peníze. A jak? To je vykadíme? To je jediná alternativa, jak nemusíme nikomu nic vzít. Máme suroviny, stroje, máme pracovní síly. Proč je tedy fabrika zavřená? Když chybí směšný, směnitelný prostředek. Absolutní nesmysl. Jak to? To není možné. Naopak je to zcela jednoduché. Není. Jak to? Je to nezákonné. Kdo může něco namítnout proti, když si sami pomůžeme? Slyšel už si někdy o bankovním monopolu? Ano, ale pokud bude účast dobrovolná a nevznikne žádný nátlak a žádná všeobecná platnost, vaše dobrá vůle je pochopitelná a hezká, pane starosto, ale to je a zůstane zakázáno. Zapomeňte na to. Michaili, tak se neurážej, člověče. Jak to šlo? Co říkali na fabriku? Tak daleko jsme nedošli. Co se přesně stalo? Štava si myslí, že je to nezákonné. Nezákonné? On musí vždycky přehánět. Štava se nenechá jen tak oklamat. Nenecháme se jen tak zahnat do kouta. Máme dostatek argumentů, musí je uznat. Jedná se o to hřiště. Máme na něj právo. Tak co, líbí se? Prosím pěkně, přijďte zas. Nejprve ho uděláte starostou a teď ho chcete nechat ve štychu. Co? Pochopil jsi vůbec, o co tady doopravdy jde? Ano, o falšování peněz. Ne, o opravdovou šanci. Podívej, Rozl, já se chci jen vyhnout problému. Mu se říká zbabil. Moment. Existují zkrátka zákony a ty se prostě musí dodržovat. Protože to stojí velké oběti, co? Nebuď tak dětinský. Tady přece nejde o naivitu, jsem realista. Něco ale musíme udělat. Já přece nemůžu tisknout vlastní peníze. Můj bože, tak to nenazývej penězi. Ale? Netuším. Jinak. Je mi líto. Srabe. To byl důvod, proč nám to neklaplo, Georgu. Ano? Prosím? Pane starosto? Pokud tento nápad chcete uskutečnit, pak... Přestaňte, už jsem vám porozuměl. Moment, pokud to tak opravdu chcete, pak přenechejme pole nacistům, prosím, tolik za mě. Byl byste tak velkorysý a nechal mě domluvit? Prosím? Takže, pokud to myslíte vážně, tak nesmíme ty poukázky v žádném případě nazývat penězi. Štavo? Věděl jsem, že ty máš prostě srdce a rozum. Od kdy si tykáme? Od doby, co jsi to vyslovil. Výdech. Ještě jednou. Výdech. To ale není žádné dlouhodobé řešení. Tak strašné to není. Ne, jen lepší. To si vezmi. Děkuji. Podívej. Tím se bude dát obchodovat. Já teď pracuji za pletené svetry a ovocné šťávy.
Měl by se teď starat spíše o své plíce. Potřebuješ se léčit. Naše nemocná vlast potřebuje léčbu. No jo, to je pravda. Takže, co říkáš? A co za to dostanu? Pletené svetry a ovocné šťávy? No teda. Takže teď? No, upřímně řečeno, tištění peněz je nezákonné. My netiskneme peníze, ale poukázky o pracovním potvrzení. S třídním nepřítelem teď máme společnou věc. Vykašli se na to, teď je jedno, jestli jsme levicový nebo pravicový. Tady jsme na stejném poli. Kolik toho necháme vytisknout? Tolik, kolik najdeme z daní v obecní pokladně. A proč netiskneme víc? Protože více nepotřebujeme, naše peníze jsou lepší. Poukázky o pracovním potvrzení, prosím. Když už i pan Štava spolupracuje, pak může jít jedině o hloupo. Kde je budeme používat? Kdo budete chtít? Čím víc se jimi bude platit, tím líp. My za to každopádně přebíráme veškerou zodpovědnost. Zaznamenej to v protokolu. Michaili, to přece nikdo neuzná. Lékař a Roza už jsou přitom. Nejde tu přece o šaty, ha? Pokud jde o mě, tyto komické peníze, poukázky, panebože zase. To se povede, Hanzi. Uvažuj trochu revolučně. A kdo zaplatí ten tisk? Ha? Ty chceš jistou práci u dráhy vypovědět a nově tisknout ty poukázky. Rozumím tomu správně? Pokud to bude fungovat, budu potřebovat tak jako tak každou volnou minutu. Nemůžu být pořád jen strojvedoucí. Ale nezapomeň, že my živíme 2 děti. Prostě mi jen věř. A co když to nevyjde? Ty sama musíš být tou změnou, kterou chceš vidět ve světě. Nechoď teď na mě zmahát Gandhi. Nazdar. Chováš se jako šašek, Michy. Pokračuj. Ta tvoje hra s penězi. Poukázky, myslíš? Nepovažuješ to za dobrý nápad? Bláznovství. To stačí. Celá vesnice se ti směje. Přestaň s tím. Můžu si říkat, co chci. Takhle s Rozou nemluv, ano? Budu si s Rozou mluvit, jak chci. Není mojí matkou. Měla jsi pravdu, Rozo. Co jsem si jen mohl myslet. Nemohu do toho zatahovat svou rodinu. Samozřejmě zůstanu v práci. Ať si ostatní lámou hlavu. Odstoupím z funkce starosty. Jak dlouho už jsi strojvedoucím? Nevím. Věčnost. Šíleně se mi ve své uniformě líbíš.
To mi můžeš věřit. Ušiju ti nový oblek. Mám pár hezkých kousků ve svém obchodě, i když nebyly levné. Nezapomeň jen na své poukázky o pracovním potvrzení. Takže teď všichni poslouchejte, pan starosta vám chce něco sdělit. Pojďte sem, tak pojďte blíž. Každý má právo na práci a chleba. A my ve Vergu si toto právo nenecháme vzít. Proto se naše obecní rada jednohlasně rozhodla rozdávat nouzové poukázky, se kterými můžete platit, vypadají jako peníze, fungují jako peníze, ale nejsou penězi, jsou lepší. Pane starosto, dejte mi to. Toto jsou poukázky o pracovním potvrzení, ve zkrátce AB poukázky. Každý měsíc se na ně přilepí známka. Stojí to minimum, jde jen o to ty peníze co nejrychleji vydat. Kam chcete takové peníze posílat? Obdržíte je na obecním úřadě. Koupíte, nalepíte a hotovo. Nejdůležitější je, že vše je dobrovolné. Takže každý, kdo za tyto poukázky pracuje, je vítán. Každý, kdo tyto poukázky chce přijmout, taky. Je to blbost. Pracovat za takové hračky. Každý, kdo hledá práci, ji taky dostane. Slibuji. Čím víc budete spolupracovat, tím víc bude Vergl mimo krizi. Zítra ráno přesně v 7 se bude u fabriky rozdávat první práce, takže budeme pracovat, až vše zase poběží. Ve zkratce. Poukázky zažehnají bídu a vytvoří práci a chleba. Ať žije Vergl! Vždyť jsem to říkal, že jsme to měli lépe vysvětlit. Lidé tomu nerozumí, především to se ztrátou hodnoty. Přiznávám, že ta záležitost je finální. Můžete chvíli držet ústa. To, že to s těmi známkami sám nechápete, neznamená, že musíte být hned tak nezdvořilí. Michaeli? Zdravíme, tak jsme tady. Kde je nějaká práce? Skvělé, super, musíme vám poděkovat. Skvělé, děkuji.
Pane starosto? Ano? Prosím, na moment. Co oni tady? Aha, pošli je dál. Hlavní náměstí se musí opravit, než se na něm někdo zraní. Lékař vašeho mužstva to ví nejlépe. Pošli dalšího. Kanalizace se musí udělat. Škola také potřebuje novou střechu. Osvětlení ulic se musí nainstalovat. Most se musí dokončit. Kolem toho postavíme lavičky a uličky, které k nim povedou. Und legen Wanderwege an. Tak, tady máte, pane Heckel. A kde teď za to něco dostaneme? Chlapi, pojďme se podívat. Zdravím tě, Fini. Zdravím vás. Platí to u tebe taky? O co tady jde? Peníze si pamatuju trochu jinak. Vypadají podobně. Vyhání bídu a přináší práci a peníze. Kde jste k tomu přišli? To strojvedoucí. Ten na to přišel? Vezmeš jen nebo ne? Tak pojďte dnes zadarmo. Posaďte se tamhle. Nazdar. Jdeš? Tady dávají práci. Máme ale trénink. Už tu sedím 3 hodiny. Řekni, že se zdržím. Zrádce. Přihraj. Kde je Konrád? A Paul? Ha? Pokud nepřijdete na trénink, nebudete hrát ani při zápase. Pojď sem. Tak co tě trápí? A? Proč neuznáváš ty poukázky? Proč mi neřekneš, co tě opravdu trápí? Tvůj otec je od toho, aby se s ním hádal. Tak to zařídila příroda. Co myslíš, jak jsem já ve svém věku bojoval? Vezme na tebe obušek. Ale jednou se prostě stáneš. Nebo máš špatné svědomí? To by měl mít on. Podívej se na to hřiště. To už by mohl konečně nechat zařídit. Nebo by se mohl přijít podívat. Ale ne, nezajímá se o tebe ani zamák. Ty jsi přece plachý chlapec. Nenech si nic namluvit, ani se odradit. Myslí raději vlastní hlavou. Jinak bych se musel stydět za své rozhodnutí. Tak kluci, náš kapitán. Může být o něco víc? Ano, samozřejmě. 6 šilinků. Ne. Franci, nebuď paličatý. Tak je vezmi. Gréta má u mě šaty. Gréta má šatu dost. Ale to je něco jiného. Co mám s těmi hračkami dělat? Zaplať s nimi u Pepiho. Sedlák není hlupák. Tak mu řekni, že doktor je bere taky. Pepi si má stejně nechat vyšetřit záda, už nemůže ani chodit. Ne, jak jsem řekl. Podívej, nová mapa obce. Sem nahoru dám toto. Počkej, prosím, venku. Musíme si promluvit.
Michaeli, ty rozdáváš příliš moc práce. O čem to tu mluvíte? Hodně práce? S dovolením, pane starosto. Pokud budeme takto pokračovat, nebudeme mít za chvíli žádné peníze. Opět zkrachujeme. Přesně, děkuji. Nemůžeme ty poukázky házet jen tak z okna. Ty peníze se nevalejí nikde pod okny. Ale jen málo kteří pracují. Málo? No jo, nejsme banka. To je pro turisty. Jaké turisty, prosím? Vím, že nemůžeme mít po každé stejný názor, ale na šetření je teď opravdu špatný okamžik. Peníze, nebo jak to nazýváme, jen zabrání nouzi, jinak se nic nemění. Ale lidé jsou už neklidní, Michaeli. Za ty poukázky se musí dát něco koupit. Máme 2 obchody. 2. Hospodskou a tvoji ženu. Zdravím tě, Zili. Taková drzost to je. Takové hračky. Jak v tom můžete pokračovat? Vždyť je to úplná hloupost. Chudáci chlapi pracují za nic. A zase jen za nic. To je jen bezcenný papír. Jak jste to mohla dopustit, paní starostová? Říkejte mi raději, Rózo. Posaďte se sem. Dáte si něco k pití? Panáka? A? Jedna tu byla. Tedy jedna. Zili. Komunistka s červenou hlavou. A odešla se zeleným šálem. Co bych si jen bez tebe počal? Náš krásný kraj. Proč hraješ tak smutně? Ale nic. Mluv se mnou. Rózo. Bude s námi spolupracovat více obchodů? Ve jménu Otce i Syna. Připravil jsem o život 300 lidí. Byl jsem vždy strojvedoucím. I během války. Zavezli mě do Haliče. Uprostřed noci najednou padl rozkaz. Všechna světla zhasnout. Věděl jsem, že je to nesmysl. Věděl jsem, že je to nesmysl. Ale nic jsem neřekl. Světla a lampy a reflektory byly zhasnuté. Ztratil jsem se. Nezabrzdil jsem a narazil do stojícího vlaku. 300 spících vojáků. Všichni ze stejné linie. Můj Bože. Jen abychom si správně rozuměli, pane faráři, to byl příklad. Vinu mi nemůže nikdo vyčítat. Žádný člověk, ani Bůh. Zkusil jsem si to. Kdo nevěří na nebesa, skončí v pekle, pane faráři. Ale já to viděl. Válka je o vraždění lidí.
To se už nikdy nesmí opakovat. A teď potřebuji pomoc od někoho, v koho jsem přestal věřit. Co je správné? Co je špatné? Více či méně, co je nutné ke spáse? On přijde a bude soudit živé a mrtvé. Myslíme si, že můžeme soudit a napravovat ostatní. Napravujme hlavně sebe. Jak se z té mizérie dostat? Naše svědomí nezatěžujme násilím, ale vírou. Víra dokáže hory přenášet, také hory provinění. Věřím v Boha Všemohoucího. Ale také, a to je poselstvím Pána našeho Ježíše Krista, ten věří na dobro v lidech, a sice na dobro ve všech lidech, ať je křesťan nebo ne. Neberte na lehkou váhu ty komické peníze pana starosty, ale pokuste se s ním spolupracovat. Amen. Amen. Rádi přijmeme AB poukázky. AB poukázky jsou u nás vítány. Rádi přijmeme AB poukázky. AB poukázky jsou u nás vítány. Zdravím. Vegetarián u řezníka. Ten tvůj Hitler je přece taky řezník. Má ale zcela jiné problémy. Ano, to má zcela jiné. Co po mně chcete, pane Unterguggenbergere? Proč nespolupracuješ, Tony? Chcete po mně něco špatného? Ne. Mám pro tebe něco. Vynikající. Mně je to burst. Já bursty nejím. Tony, pak by ale stály řády lidí před tvými dveřmi. Ty se pokoušíš o něco, co znamená konec. Naopak, funguje to. Děláme něco zcela nového, ale na bázi starého. A funguje to. Jako stroj času. To, o čem mluvíme, je nové počítání času. Děláte velkou chybu, že jste nás neposlechli. Ach, Tony, ne každý dům se hned zboří, když netěsní střecha. Ale ten dům je stejně celý na zboření. Úrokový systém je špatný, to ti dávám za pravdu. A burzovní spekulace už měly být dávno zrušeny. Naše poukázky jsou revoluční. Zapomeň na ty poukázky. Ale tady jde teď tady jde o politiku. Peníze jsou přeci politika. Máme ještě lavice, Tony? U mě jste špatně, pane Unterguggenbergere. Krize už má své řešení. A to je nacionální socialismus. No dobrá. Tu cedulku zde pro každý případ nechám. To je ale směšné. Já tu přece nebudu mluvit k těmto pár žalostným lidem. Ještě přijdou lidé, určitě. Před dveřmi stojí nadšené davy. A tady?
rakouské obzvlášť. Není to hloupost. Právě se vracím z Lince, plný úspěchů. Tady jsou prostě těžké časy. Proto máme naše hnutí. Vzít lidem pochyby a nabídnout jim perspektivu. Ovšem, tak kde jsou ti lidi? Půjdeme do hospody, tady to za nic nestojí. Vzdáváme to. Co to máš za peníze? To vydává jeho otec. Kdo je tvůj otec? Kdo dnes hlídá Liu? Najala jsem slečnu na hlídání. Poukázky musí přece rychle do oběhu, ne? Na zdraví, na našeho starostu. Na zdraví, na zdraví. Všude vidíme frakce a boje. A u nás? Sedíme a hrajeme karty. A máme řešení. Na křesťany a ateisty. Připijme na ně. Který to je? Ten v rohu. Ten velký? Ne, ten vedle něj. Fini? Ano? Dones Tonymu a tomu cizímu pánovi pivo, prosím. Dobře. Zdravím. Na zdraví, to je na starostu. Aha, na zdraví starostovi. Starosta chce, abychom spolupracovali. A to samozřejmě nepůjde. Bez starostí problémy se vyřeší sami. Chce to jen si ho dostatečně všímat. Kdo se je vítr, sklízí bouři. Máte velké přátele. Vládu? Banky. Dobrou noc, chlapi. Dobrou noc, Fity. Ten byl jen o 10 cm větší, ne? Tak se teď jdeš podívat ven, Oper Guggenbergere? Dávej pozor, Tony. Vzít něco lidem, aby měla obec. Vzít něco Židům, aby měli Árijci. Proč máme pořád někomu něco brát? Dnes si možná vítěz, ale ve skutečnosti ti jde o krk. Dříve nebo později po tobě půjdou. Souhlasí, Tony? Zcela přesně. Proto musíme jednat rychle. Protože toto je opravdu velká věc. Tak už se nedá zastavit. Nepotřebujeme už banky. Ani burzy. Ani Hitlera. Dávej pozor, abys neseděl za mřížemi. Pak tě tam může navštěvovat kluk. Pokud tě vůbec navštíví. Políb mi prdel, Valdere. Tady nalepíte známku, na každou poukázku jednu. K čemu to je dobré? Aby měli cenu, musí se zase rychle vydat do oběhu. Proč to tak dlouho trvá? Nestíhám to tak rychle vydávat. Potřebovali bychom ještě někoho zaměstnat. Zdravím. Musím ke starostovi. Dobrá, děkuji pěkně. Dobře, skvěle. Dobrý den, obecní úřad Vergo. Hills, jméno mé. Starosta Bedbrick. Unter Guggenberger, těší mě. Kolega Berlaner z Kupfsteinu. Zdravím, mám tu čest. Co tam ten spolek znamená? Že se u nás pracuje? Nebo jak? Ne, že je přece krize pryč. Ach tak, počkejte okamžik, Zán. Máme tady ještě ty... Samozřejmě, pane kolego. Myslíte, že by to u nás v Hillsu taky fungovalo? Samozřejmě. Zcela jednoduše. Náš systém funguje úplně všude. Všichni jsou nadšení a spolupracují. Ne všichni. Ano, ne všichni. Ne tedy od začátku. Ale teď to funguje. Uvidíme, jak dlouho ještě.
Co bychom měli dělat, Michy? Je ti opravdu všechno tak jedno, co se u nás děje? Ne. Jen to, co děláš ty. A co myslíš, pro koho to dělám? Celý ten tam je jako pro mě? Není ti trapně z toho všeho? Takové žvásty. Dej mi pokoj. Dávej pozor, takhle se mnou nemluv. Jinak mě zase uhodíš? Někdy si myslím, že nejsi zcela normální. Nemůžeš tak mluvit s vlastním klukem. S ním se nedá jinak mluvit. Michy to taky nemá jednoduché. Možná je na něj Tony moc náročný. Má toho hodně, nebuď tak lhostejný. To mám sedět jako hlupák a nedělat nic? Michy mu je 19. Ano, dost času na to samostatně myslet. Nemá to lehké, bože. Co tím chceš říct? Má teď těžké časy. Takže já dělám vše špatně, nebo co? Ne, vůbec ne. Ale chováš se někdy úplně stejně. To nic neznamená. Kdybys zasunul alespoň tu blbou židli. Židli? Co? Tak to už opravdu stačilo. Mária. Chci se zeptat, jestli tu můžu dnes v noci zůstat. Pro takového kapitána má přece vždycky kajutu volnou. Krátce řečeno, všechno běží přesně tak, jak jsme si představovali. Dokonce ještě o něco lépe. Jak to, že se ten systém jmenuje přirozený hospodářský řád? Jablka padají, železo reziví, lidé stárnou, peníze musíme vydávat. Musí jít do oběhu, to je samozřejmé. K tomu jsou ty známky. Přesně tak. Místo úroků u nás pracují lidé. Můžeš? Můžeš? Můžete. Bravo! Gratuluji. A jak jste se postarali o to, aby ty poukázky rychleji obíhaly? Čím více se poukázky ponechávají, tím jsou méně cenné. Čím více se s nimi obchoduje, o to více zvyšují kupní sílu. A to znamená co? Je to trvalá záležitost. Ten systém funguje všude. Od nejmenší vesnice po velkou zemi. Jak jste takové poukázky nechali vyrobit? Prostě jsme na ně přišli. Ale v tom se vyzná okrapet víc pan Stava. Takže naše poukázky obíhají. Smění kupní sílu. To znamená, že jsme poukázky proměnili na 500 000 šilinků kupní síly. Jsem skeptik. Když lidé začali platit předem za daně, pochopil jsem, že se tím uhradí účty. Těmi poukázkami se dají platit daně? Ano, ale kdo jiný než lidé z naší obce? Pane starosto, prosím o foto s tou fabrikou. Lenku, pojď sem. Pan starosta uprostřed, vedle sebe. A? Tyto tyrolští používají vlastní peníze. Neexistují vlastní peníze. Oni je prostě vyrábějí.
Dalších 10 obcí je následovalo. Oficiálně. Ale pravděpodobně je to ještě rozšířenější. Rakouská národní banka Vídeň. Zajímavé. Byl byste tak laskav? Samozřejmě. Prosím pěkně. Děkuji. Opravdu krásné to tu mají. Ano. Tady bychom mohli ty věci najít. Za ty dostanu 2. Nazpátek. 5, prosím. Vypadají jako peníze? Jsou používány jako peníze? Co jiného by to mělo být? Není to tak jednoduché. Peníze jsou na nejvýš komplikovaná záležitost. Takže teď vy. Už jsem tu a pro vás 2. Děkuji moc. Promiňte, mohu se vás na něco zeptat? Co víte o tomto experimentu, který tu běží? Starosto, reportéři? Něco podobného. Takže jsem u toho od počátku. Věděla jsem, že půjde o něco velkého. Ty peníze, myslíte? Ne, oficiálně jsou to AB poukázky. Tak se jim říká. Peníze jsou takovou dohodou. Dohodou? Nezní to příliš komplikovaně? Jsou do toho zapojeni všichni. Už to pochopili, ale to přece vidíte. Až na některé odpůrce. Ti jsou všude. Kdo například? Odpůrce toho všeho je Tony. Ten si celý ten kšeft nechal ujít. Anton. A kdo ještě? Ze kterých? Že jste přesně novin? Jste říkali? Není to nic dobrovolné. Zničí to celou vaši existenci. Tak to je. Řekl jste jim to? Jasně. Byl jsem jediný, kdo s tím nechtěl nic mít. Takže? Celý ten cirkus s obecní radou? To není tak lehké. Pošleme zprávu do Vídně a po případě se za vámi ještě staví. Nashledanou. Teď chcete pryč. Ale měli byste vědět, že jde o falešné peníze. Kdo chce, smění ty poukázky za šilinky a dostane peníze. To by starosta udělal? Pan Unterguggenberger? Pro mě určitě. Děkuji. To je všechno. Co s tím máš společného? Nic. Nic si neřekl? Co by? Komu? 4. Stojí ale 3, ne? Nové peníze, nové ceny. Ostatní odsuzujete a sám jste největším lichvářem. Nepřipadá vám to jako svinstvo? Nepleť se do toho, čemu nerozumíš, Michy. Co pro vás? Prosím, pánové, nashledanou, nashledanou. Prosím pěkně. Je mi líto, Tony, že jsi musel tak dlouho čekat. Vidíš, co se děje. Pane starosto, 5 minut, ať nás nikdo neruší. Dobrá, co pro tebe mohu udělat? Chci směnit tady ty na šilinky. Je v tom nějaký problém? Ne, vůbec ne. Suzan, přines mi prosím pokladnu. Smím se tě zeptat, co změnilo tvůj názor? Potřebuji jen změnit. Od počátku jsi měl něco proti, co si vzpomínám. Prostě v tom jsem teď s vámi.
Děkuji. Měli jsme důležitý telefonát z Francie. Sekretář Deladiera. Cože? Deladiera? Ministerského předsedy? No, podívejme se. Zavoláme za chvíli, ano? Jsi první, který si to nárokuje. Ano, je mi poctou. Už před časem se z toho stala přednost. Lidé z novin to byli včera. Turisté samozřejmě také. Takové bláznovství. Celá série pro tak malý trh. 1, 2, 20, 40, 60, 70. No dobrá, pane Unterguggenberger. Je to pro každého. Pro bohaté, chudé, pro tebe, pro mě. Je to samozřejmé, ale na konci se ukáže jedno. Kdo je silnější? Proč na konci? No, ten poslední se podvolí. Zdravím tě, Tony. Už jste to viděli? Tak já půjdu, nashledanou. Nashledanou. To jsi ty? Kdo to jen nepřišel? Zdravím. O co jde? Co chtěl u tebe, Tony? Cože? Viděl jsem ho tu. Chtěl nám udělat reklamu. On má ale něco za lubem. Nevykladej si to tak špatně. Ale jdeme s Rozou do kina. Nashledanou. Nemám tušení, jak se o tom mohli dozvědět v Paříži. Mohu tě doprovodit na tvé první zahraniční cestě? Mohu překládat. Bonjour, monsieur. Zdravím tě, Greto. Zdravím, Rozo. První neonový nápis ve Verglu. Pokaždé nás počasí překvapí. S nejkrásnějším slunečním svitem se koukáme na nebe. Pane starosto, dopis. Národní banka. Národní banka nařizuje bezodkladně zastavit toto darebáctví. Nic takového se neděje. V dalších případech se banka rozhodne proti obci, jmenovitě proti panu starostovi Michaeli Unterguggenbergerovi, zahájit trestní stíhání. My jsme přece fabriku vlastními silami znovu postavili na nohy. Vergl je přece ráj, přinejmenším oáza. Za mě je to nesmysl. Nepřestaneme s tím. Určitě ne. Máme hosty odevšad. A ti reportéři chlastají za dva, pane faráři. No, za mě to funguje. A to je hlavní cíl. Georgu? Asi by to bylo nezodpovědné ten nápad teď nechat pohřbít. Ne zrovna teď. Je naší obrovskou povinností pokračovat. Pak musíme jednat rychle. Pozveme starosty sem. Jaké starosty? No, všechny. Ale ne sem, ale do Vídně. Nemůžeme ustoupit.
Tím potvrdíme naši sílu. Bravo! Bravo! Tak já jdu. Jmenuji se Michal. Jmenuji se Michal Unterbugenberger. Děkuji, děkuji. Neobyčejně mě těší, že se o nás tolik zajímáte. Co se děje u nás ve Verglu? Nejde tady o žádný zázrak, jak se tomu často říká. Nejsou to žádná kouzla. To, co se děje, je realita. Je to efektivní a hlavně mírové východisko z krize. My ve Verglu jsme ukázali, jak to funguje, ale každý z vás v tom může snadno pokračovat. Známe své vesnice, obce, města, víme, jak je máme budovat, ale k tomu všemu musíme připustit nové nápady. Především musíme spolupracovat, ne být proti sobě. Bravo! Bravo! Peníze! Peníze nejsou surovina, žádný prostředek přirozené moci. Je to jen dohoda, na kterou jsme přistoupili. Jinak nic. Byla by fatální chyba říct, že neexistuje jiná alternativa. My ve Verglu jsme dokázali, že tomu tak není. Vždycky existuje alternativa. Shromáždění se rozpouští. Vykliďte sál. Kdo bude odporovat, bude zatčen. My máme právo zde hovořit k sakru. My máme právo zde hovořit k sakru. Tohle je násilí. Zmizte. To je naše záležitost. To je naše právo. Právo na svobodu slova. Rozejděte se. Tempo. Ven i hned. Tak jděte všichni ven. Bez diskuzí. Jděte ven. Rozejděte se. Rozejděte se, tempo. Tempo, ven, i hned. Co to je? Předvolání k soudnímu líčení. V poslední době se dopisy ve Vídni předávají takto? Už jsi dorazil? Přestaň, Michaeli. Proč bych měl? Jdi k Tonymu a řekni mu něco o mně. Jeden z vás dvou toho musí nechat, jinak se to už nedá vydržet. Pojď sem, jdi na levou stranu, ano? Hra. Michy! Michy! Hej, Michy! Michy! Ne! Co blbneš? Michy!
Ne, Michy! Skvělá akce. Nelám si hlavu věcmi, kterým nerozumíš, Tony. Blbneš? Je mi to líto. Co pak? Že mi to bylo vždycky tak jedno. Ale mlč. Ale ano, byl jsem jen příliš hloupý a nechápal jsem to. Nedokázal jsem tě do toho zapojit. Nevšiml jsem si, že už jsi vyrostl. Jsme prostě oba stejně tvrdohlaví. Ale máme aspoň něco společného. Dala mi něco nádherného. Především tebe. Promiň. Promiň, ale ten obličej od Tonyho se nedá v životě zapomenout. To bylo úžasné. Opravdu. To bylo dílo. Děkuji. Co se děje? Nic. Vůbec nic. To přejde. Je ti opravdu dobře, tati? Ano. Ano. Zcela upřímně. Nikdy se mi nedařilo lépe. Co my ve Verglu máme vysvětlovat? Máme vlastní měnové právo a vše s tím spojené. Váš bojovný duch je pozoruhodný, Michaeli. Ale pro tento okamžik je situace mnohem horší. Ale papež v Římě si přece založil taky vlastní stát. Tak proč ne my ve Verglu? Michaeli, je ti jasné, že tě chtějí zatknout? Oni tě chtějí vidět sedět za mřížemi. Prosím. Nashledanou, Marie. Nashledanou, Rozi. Dej mi tu tašku, děkuji. Drahoušku, nashledanou. Vídeň, září 1933. Prosím pěkně. Děkuji. Přijmu jakoukoliv práci. Pane Unterguggenbergere, zpátky do řady. Slyšíte, zůstaň. To je historický proces, tady nejde přece jen o Vergl, tady jde o globální krizi, o východiska a řešení. Tak to k sakru pochopte. Dnes jde ale o to vysvětlit podle paragrafu 122 zákona o Národní bance, jestli došlo k pochybením a pokud ano, jaký trest bude uložen. Namítka se přijímá. Děkuji. Mohu prosím předstoupit dopředu? Prosím. Toto jsou výsledky možných trestných činů. Mosty, ulice, kanalizace, škola a obnovená fabrika. Podívejte se na ty obrázky v klidu. Ty nelžou.
Tak toto ve Werglu vypadalo. Námitka z předpojatosti. Průběh neobvyklého soudního líčení, provinění proti monopolu Rakouské národní banky starostou tyrolské obce Wergl, Michaelem Unterguggenbergerem, který vydával vlastní poukázky a sklidil s nimi velké úspěchy, jako například znovu otevření, zrušené fabriky, ty poukázky. No, to šlo rychle. Teď uvidíte, jakou to má vše hodnotu. Tony, starej se jednoduše o sebe. Teď vyjde najevo, co jste si nakradli. A pokouší se teď z právního hlediska vysvětlit své aktivity, které mu jsou vyčítány. Pane Unterguggenbergere, tvrdíte, že sám nesete zodpovědnost za tento experiment s penězi? Je tomu tak? Námitka. Formulace experiment s penězi je iritující, připouští se. Nesete tedy plnou zodpovědnost za namítnutý experiment? To je pravda. Připouštíte tedy, že takzvané AB poukázky byly akceptovány i pro placení obecních daní? Správně. Potřeboval jste tedy tento experiment jako směnný obchod? Neexistuje žádné přijetí. Nemají všeobecnou platnost. Ale není pravda, že tyto poukázky byly směňovány za peníze? V obci se naskytla taková potřeba. Na to jsem se neptal. Odpovězte prosím na otázku. Jednou jsme ty poukázky směnili na běžné peníze, to souhlasí, ale jinak. A co kdyby se stalo, že byste takovou transakci chtěli jednou vrátit? Řekl jsem, že se to stalo jen jednou. Odpovězte jen na mou otázku, pane Unterguggenbergere. Soustřeďte se, prosím. Ne, to se v tomto případě nestalo. Nemám dalších otázek. Soud se odebere k poradě. Rozo? Mám strach z trestu. Jakého? Že ho uvězní. Netrap se. To se nestane. Venku jsou reportéři. A dokonce demonstranti. Jsem těhotná. Co teď bude? Kam bychom přišli, kdyby si každý tiskl své vlastní peníze? Ten člověk jen hledal řešení. Nevím, jestli je to trestné. Tady nejde o pana Oppengruppendorfera. Unterguggenberger. Ten muž se jmenuje Unterguggenberger. Peníze jsou politika. My nepotřebujeme další politické hnutí. Pane Unterguggenbergere, předstupte, prosím. Nejvyšší správní soud ve Vídni shledává žalovaného pana Michaela Unterguggenbergera, starostu obce Wergl, vinným. Vinným za co? Že se nám daří lépe? Prosím, posaďte se. V případě vydávaných poukazek se jedná o nelegální platební prostředek, který poškodil privilegium vydávání bankovek Národní bankou. Poukázky budou okamžitě staženy. Každý, kdo bude s nimi obchodovat, bude trestně stíhán a veden k zodpovědnosti. Vzhledem k tíživému zdravotnímu stavu obžalovaného
se upouští od výkonu trestu a je mu uložena podmínka. Pan Michael Unterguggenberger je zproštěn úřadu, je mu doživotně zakázána jakákoliv politická aktivita. Jednání je skončeno. Jste zločinci, nic víc. Pro nás zůstane pan Unterguggenberger starostou Verglu i nadále. Pane Unterguggenbergere, řekněte prosím pár slov. Pane Unterguggenbergere, nouze zde nebyla Bohem požehnána, ale nařízena státní mocí. Děkuji. A takový experiment? Pane Unterguggenbergere, tady je máte. Vezměte si je tedy všechny. Mohu Sylvia vést já? O rok později podlehl Michael Unterguggenberger svému dlouhodobému plicnímu onemocnění. – 12.3.1938 bylo Rakousko připojeno k Třetí říši. 70 let po událostech ve městě Vergl se lidé spojili, aby vytvořili regionální měnu Chiemgauer. V roce 2019 se lidé znovu dávají dohromady, tentokrát v zemi dvouocasého lva. V srdci Evropy, v zemi české, vzniká E-koruna. Inspirována teorií Silvio Gesla a úspěšnou praxí Michaela Unterguggenbergera ve spolupráci stovek a tisíců lidí, kteří se spojili v touze po sounáležitosti, vzniklo něco, co změní celý svět. Součinnost, sounáležitost, koherence. Přesně vím, jak se Michael Unterguggenberger cítil v každém okamžiku. Když víte, že znáte lék, když víte, že můžete zachránit i toho nejposlednějšího z posledních, když víte, jak vymýtit chudobu, když víte, jak zastavit války, když víte, jak z lidstva udělat jednu spolupracující společnost pro dobro jedince a zároveň všech, když to všechno víte, ale nikdo vám nerozumí.